Bájné zvíře. Stephen Donaldson. Norman byl naprosto spolehlivý, naprosto duševně zdravý muž. Žil se svou ženou a synem, kteří byli oba naprosto spolehliví a naprosto duševně zdraví, v naprosto bezpečném a naprosto zdravém světě. Po celý jeho život tomu nebylo jinak. Takže když se toho rána probudil, cítil se stejně báječně jako jindy. Zatím neměl ani tušení o věcech, jež se mu již začaly dít. Jako obvykle vstal těsně poté, co zaslechl budíček biomitoru, kyberneticky propojeného se zápěstím, a jako obvykle bylo jeho prvním počinem to, že stiskl tlačítko aktivující digitální displej. Malá obrazovka se na okamžik zeleně rozzářila a písmena jako vždy hlásila: Jsi OK. Neměl se čeho bát. Jako vždy neměl nejmenší představu, co by dělal, kdyby mu sdělila něco jiného. Jeho žena Sally již byla vzhůru. Její signál se ozýval dřív, aby mohla v klidu strávit potřebnou dobu v koupelně a začala připravovat snídani. Díky tomu nevznikal zbytečný zmatek a spěch. Bez otálení se skulil z postele a zamířil do koupelny, aby nepřišel pozdě do práce a aby jeho syn Enwell dorazil včas do školy. V koupelně vypadalo všechno jako obyčejně, ačkoliv ji Sally právě opustila. Na vakuovém umyvadle nezůstala ani skvrnka. I toaleta zářila jako nová. Dokonce ani sedátko po ní nezůstalo teplé. Všechno bylo naprosto bezpečné, naprosto zdravé. Jediné, co se změnilo, byl jeho odraz v zrcadle. Tvrdá boule uprostřed čela mu naprosto nedávala smysl. Nikdy předtím ji neviděl. Automaticky pohlédl na biomitor, ten však znovu oznámil: Jsi OK. Zdálo se mu, že je to celkem pravda. Necítil se nemocen. A patřil mezi o něch velmi málo lidí, kteří vůbec věděli, co slovo nemocen znamená. Boule ani trochu nebolela. Přesto však cítil neurčitý neklid. Věřil biomitoru. Ten by měl být schopen mu říci, co se děje. Opatrně boule zkoumal. Byla tvrdá jako kost. Popravdě řečeno, vypadala jako součást lebky. Připadala mu povědomá. Zapátral v paměti po několika knížkách, které četl, až konečně našel, co hledal. Jeho boule připomínala pučící roh, anebo možná zárodek parůžku. Viděl už takové věci v knihách. Tomu rozuměl ještě míň. Ve tváři se mu objevilo nezvyklé podmračení. Dokončil ranní hygienu a vrátil se do ložnice, aby se oblékl. Potom se odebral do kuchyně na snídani. Sally právě pokládala jídlo na stůl. Tentýž džus, obilniny a sojovou šunku, jakému servírovala pokaždé. Naprosto bezpečnou potravu, která mu dodá energii na dopoledne, aniž by po ní přibral nebo onemocněl. Posadil se k jídlu jako obyčejně. Ale když Sally přisedla naproti němu, podíval se na ní a zeptal se: Co to mám na čele? Manželka měla kulatý, uhlazený obličej, jehož linie se vlivem let zvolna rozpíjely. Zběžně si boule prohlédla, ale v očích jí neprobleskl ani náznak pochopení. Jsi v pořádku? Otázala se. Dotkl se tlačítka na biomitoru a ukázal jí, že je OK. Bezmyšlenkovitě zkontrolovala svůj vlastní biomitor a dostalo se jí stejné odpovědi. Potom na něj pohlédla znovu. Tentokrát se také zamračila. To by tam nemělo být. Enwell vešel do kuchyně a Sally vstala, aby mu podala jeho snídani. Enwell byl ve vývinu. Sledoval, jak se mu nese jídlo, jako kdyby měl hlad, a pak se začal spěšně krmit. Jedl příliš rychle. Norman mu však nemusel nic vyčítat. Enwellův biomitor tiše zabzučel a na displeji se objevila laskavá žlutá písmena. Je zpomalej. Enwell pokrčil rameny a poslechl jej. Norman se usmál synově poslušnosti, načež se opět zakabonil. Věřil svému biomitoru. Měl by být s to vysvětlit bouly na jeho čele. Zvolil příslušný kód a poklepal na obrazovku. Potřebuji doktora. Lékař už bude vědět, co se s ním děje. Jsi OK, odvětil biomitor.
Nepřekvapilo ho to. Jednalo se o standardní postup. Biomitor odváděl svou práci a uklidňoval jej. Vyťukal znovu. Potřebuji doktora. Tentokrát mu zelená písmena bytě sdělila. Omluven z práce. Jdi do lékařské budovy, pokoj 218. Envelův biomitor oznámil, že je čas vypravit se do školy. Musí mít, zahulal a vstal od stolu. Pokud si všiml boule na otcově čele, nezaujala ho natolik, aby se o ní slovem zmínil. Zanedlouho opustil dům. Jako vždy včas. Norman si třel boule. Tvrdý kostěný výrostek v něm opět probudil neklid. Odolal nutkání znovu se obrátit na biomitor. Dojedl snídani a rozloučil se se Sally, jako to dělal obvykle, když odcházel do práce. Potom se šel do garáže a nasedl do mobilu. Připoutal se a vložil do počítače adresu lékařské budovy. Věděl, kde to je, nikoli proto, že by tam už byl. Ve skutečnosti neznal nikoho, kdo by tam někdy byl, ale proto, že se nacházela nedaleko od Národní knihovny, v níž pracoval. Jakmile adresu doťukal, vozidlo na vznášedlových pneumatikách. Naprosto bezpečný design, hladce vyjelo z garáže a bez potíží se zapojilo do dokonale příčetného proudu ostatních automobilů. Všechny domy v ulici byly naprosto identické. Táhly se daleko oběma směry a Norman jim jako obyčejně nevěnoval pozornost. Nemusel sledovat vozovku, jeho mobil se o takové věci staral za něj. Sedadlo bylo dokonale pohodlné. Uvolnil se, zavěšen do bezpečnostních pásů a snažil se nezaobírat podivnou boulí, dokud jej mobil nevysadil u obrubníku před lékařskou budovou. Budova byla o mnoho vyšší a delší než Národní knihovna, ale jinak se navzájem dost podobaly. Obězaly prázdnotou, s výjimkou lidí, kteří tam pracovali. Pracovali tam proto, že potřebovali zaměstnání, nikoli proto, že by na ně čekala nějaká práce, kterou by museli udělat. A obě stavby měly obdobné vnitřní uspořádání. Normanovi nečinilo potíže najít cestu k místnosti 218. Místnost 218 se nacházela v iatrogenickém křídle. Stůl s počítačovým terminálem v přední kanceláři velmi připomínal ten, jejž Norman používal v knihovně. Za stolem seděla mladá žena se žlutými vlasy a očima plnýma zmatku. Když Norman vstoupil, zůstala na něj civět, jako by byl nemocný. Její pohled ho donutil dotknout se boule a zamračil se. Ona však neupírala zrak na jeho čelo. Po chvíli promluvila. Už je to tak dávno. Zapomněla jsem, co mám dělat. Možná bych vám měl říct své jméno. To zní rozumně. V jejím hlase zazněla úleva. Ano, myslím, že tak to má být. Řekněte mi své jméno. Odpověděl. Prohlédla si obrazovku, potom stiskla klávesu a spustila jakýsi program. Co dál? Nevím, přiznala se. Zdálo se, že jí není vhod, že je tak rozpačitá. Norman také nevěděl. Téměř okamžitě se však otevřely dveře do zadní kanceláře. Žena pokročila rameny, takže Norman prostě prošel dovnitř. Zadní místnost byla zařízena tak, aby působila útulně, ale cosi se pokazilo s obzduším a kancelář pokrývala vrstva prachu. Norman se posadil na jedinou židli. Zvířil přitom prach a rozkašlal se. Jsem doktor Brett, ozval se hlas. Vypadá to, že máte kašel. Hlas vycházel z terminálu, který stál naproti křeslu. Doktor Brett byl na první pohled počítač a vypadal přesně jako ředitel Národní knihovny. Norman se automaticky uklidnil. Přirozeně takovému počítači věřil. Ne, řekl. To ten prach. Ach, prach, pronesl počítač. Musím si poznamenat, aby jej odstranili. Jeho slova zněla moudře, staře a velmi zrazivěle. Po chvíli pokračoval. S mými skenery je zřejmě cosi v nepořádku. Připadáte mi zdravý. Můj biomitor tvrdí, že jsem OK. No, pak tady mé skenery fungují správně. Jste naprosto zdrav. Proč jste přišel? Mám boule na čele. Boule?
zabrumlal doktor Brett. Zdá se mi zdravá. Jste si jistý, že není přirozeného původu? Ano. Norman se okamžik cítil nepřirozeně podrážděný. Dotkl se boule prsty. Byla tvrdá jako kost. Ne, tvrdší. Tvrdá jako ocel. Jako magnacit. Pevná jako diamanty. Začínal si v duchu lát, že se sem vůbec obtěžoval. Zajisté, zajisté, přisvědčil doktor. Prošel jsem vaše záznamy. Narodil jste se s ní. Co myslíte, že by to mohlo být? Otázka Normana překvapila. Jak to mám vědět? Domníval jsem se, že mi to povíte vy. Samozřejmě, ujistil jej počítač. Můžete mi důvěřovat. Řeknu vám vše, co je pro vás dobré. Proto jsem zde. To přece víte. Ředitel Národní knihovny o vás má vysoké mínění. Je to ve vašich záznamech. Hlas stroje Normana ukonejšil. Věřil svému biometru. Věřil doktoru Brettovi. Uvelebil se v křesle, aby si poslechl zprávu o své bouli. I tento nepatrný pohyb však zvedl další prašné mračno. Dvakrát kýchl. Doktor Brett zareagoval. Zdá se, že jste nastydl. Ne, odporoval Norman. To ten prach. Ach, prach, zopakoval doktor Brett. Děkuji za návštěvu. Děkuji za... Norman byl překvapen. Z nenadání se jej zmocnil neklid. Měl dojem, že si musí dát pozor. Neřeknete mi, co to je? Nemáte se čeho bát, chlácholil jej doktor. Jste naprosto zdrav. Odezní to za pár dní. Děkuji za návštěvu. Dveře byly otevřené. Norman civil na počítač. Ředitel takhle nikdy nejednal. Byl zmaten. Na nic se však už nezeptal. Namísto toho se zachoval obezřetně. Děkuji, doktore. Rozloučil se a opustil kancelář. Dveře se za ním zavřely. Žena stále seděla u recepčního pultu. Jakmile spatřila Normana, kývla na něj. Snad byste mi uměl pomoct. Ano. Pamatuji si, co mám teď udělat, svěřila se mu. Po návštěvě u doktora mám obdržet tyto pokyny. Poklepala na obrazovku. A přesvědčit se, že jim rozumíte. Ale ještě sem nikdo nikdy nepřišel. A když jsem dostala tuhle práci, neřekla jsem jim... Odvrátila od Normana tvář. Že neumím číst. Norman jí rozuměl. Samozřejmě dovedla přečíst svůj biometor. To uměl každý. Ale kromě toho se už čtení nevyučovalo. Enwell se to ve škole určitě neučil. Číst nikdo nepotřeboval. S výjimkou lidí v Národní knihovně a sebe sama neznal Norman nikoho, kdo by uměl doopravdy číst. Proto také do knihovny nikdo nechodil. Ale teď byl opatrný. Nasadil ozbrojující úsměv, aby ženu uklidnil, obešel stůl a pohlédl na terminál. Žena se dotkla displeje a aktivovala nález. Na obrazovce se okamžitě rozběhla ostře červená písmena. Hlásila. Tajné, důvěrné, soukromé, osobní. Tajné, ci, za žádných okolností, opakuj, za žádných okolností, neukazovat diagnózu pacientovi, ani nezdělovat její obsah. Cyklus, cyklus. Následovala série čísel, jimž Norman nerozuměl. Dále písmena hlásala. Absolutní priorita okamžitě předat všeobecné nemocnici, oddělení pohotovosti, opakuj, oddělení pohotovosti. Absolutní priorita. Cyklus, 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 cyklus. Předat, všimla si žena. To znamená, že to mám poslat nemocnici. Pohnula rukou směrem ke klávesám, jimiž by zprávu odeslala. Norman ji chytil za zápěstí. Ne, zadrželi. To neznamená tohle. Znamená to něco jiného. Ach tak. Jasně rudá písmena sdělovala. Diagnóza. Cyklus, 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 cy... Pacient trpí masivním genetickým zhroucením ve středně pokročilém stádiu postupující celková, opakuj celková, přeměna, transmutace nezvratitelná. Cyklus, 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 cy... Prognóza. Cyklus, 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 cyklus.
Pacient bude sám sobě nebezpečný a vyvolá strach v okolí. Opakuji, vyvolá strach v okolí. Léčba. Cyklus, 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 cyklus. Doporučeno sledování, ale nařízena likvidace. Opakuji, nařízena, opakuji, nařízena. Provést neprodleně. Cyklus, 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 cyklus. Co tam píše? Naléhala žena. Norman v první chvíli neodpověděl. Boule byla tvrdá jako magnacitový hřebík, zaražený do jeho lebky. Potom odpověděl. Prý si mám odpočinout. Říká, že jsem se příliš přepínal. Prý mám jít do nemocnice, jestli se zítra nebudu cítit lépe. Než mu stačila zabránit, stiskl klávesy, jimiž vymazal z terminálu paměť. Počítač se nelišil od toho, s nímž pracoval v Národní knihovně, takže věděl, co má dělat. Potom jej naprogramoval tak, aby zrušil vše, co toho dne zaznamenal. Nakonec vložil program, který všechno v terminálu smazal. Nevěděl sice, k čemu mu to bude, ale přesto to udělal. Předpokládal, že se jej žena pokusí zastavit, ale zbytečně. Neměla představu o tom, co provedl. Potil se a měl příliš rychlý puls. Byl tak rozrušený, že ho rozbolel žaludek. Něco takového se mu nikdy nestalo. Vyšel z kanceláře, aniž by ženě cokoliv řekl. Kolena se mu třásla. Kráčel chodbou v hydrogenickém křídle a jeho biomitor mu modrými, uklidňujícími písmeny sděloval. Budeš OK. Budeš OK. Zásahy do terminálu byly zřejmě úspěšné. V několika následujících dnech se mu nepřihodilo nic, co by mohl považovat za důsledek zprávy doktora Bretta. Během zpáteční cesty z lékařské budovy se slova na displeji jeho biomitoru opět zbarvila nevzrušenou zelení. Jsi OK. Způsobil to úmyslně. Nepřipadal si OK. Cítil nepokoj. Ale nechtěl, aby ho biomitor poslal do všeobecné nemocnice. Takže zatímco ho mobil vezl dolů, snažil se být OK. Dotýkal se boule, což mu poskytovalo jedinou jistotu a po nějaké době se jeho puls, krevní tlak, dýchání a reflexy ustálily na obvyklých hodnotách. A doma všechno vypadalo naprosto bezpečné, naprosto zdravé. Každé ráno se probudil na znamení biomitoru. Na znamení biomitoru odešel do práce. Na signál biomitoru snědl oběd. Bylo to uklidňující. Hřálo ho pomyšlení, že se o něj jeho biomitor tak dobře stará. Bez něj by mohl pracovat celý den bez oběda a vůbec by si při čtení, třídění hory vyřazených knih, ve skladišti a jejich ukládání do informačního počítače nezastavil. V takových chvílích jeho nepokoj odplouval. Na pokyn biomitoru se na konci dne vracel domů. Doma však stísněnost narůstala. V jeho nitru se cosi dělo. Každé ráno v zrcadle sledoval, jak boule roste. Už vypadala zřetelně jako roh. Špičatý hrot, bílý jako kost. Překypovala silou. Když měřila přes 10 cm, vyzkoušeli na zrcadle. Zrcadlo bylo z ocelového skla, aby se nemohlo nikdy rozbít a někoho zranit. Ale on jej špičkou rohu poškrábal. Nedalo mu to vůbec žádnou práci. A nebyla to jediná změna. Tvrdla mu spodní část chodidel. Nohy se mu zkracovaly a začínaly připomínat kopyta. Na zadní straně lítek a vzadu na krku mu rašily chobáčky bílých lupů. Bělostných jako čerstvě napadlý sníh. Z kříže mu vyrůstalo cosi, co mohlo být ocasem. Nic z toho jej však netrápilo. Ani ho nepálilo pomyšlení na to, že by mohl přijít někdo z nemocnice a zabít ho. Takové věci si nepřipouštěl. Byl opatrný.
Nedovolil si dumat o ničem, co by mohlo jeho biomitor přimět k tomu, aby zavolal pomoc. Ne, byl nesvůj z toho, že nechápal počínání Sally a Enwella. Nedělali totiž vůbec nic. Nevšímali si jeho proměn, tvářili se, že vypadá stejně jako jindy. Všechno jim připadalo naprosto zdravé, naprosto bezpečné. Zprvu to v něm probouzelo neklid. Potom se rozčílil. Něco podstatného se s ním stalo a oni to ani nevidí. Nakonec se jednoho rána u snídaně dopálil natolik, že si přestal dávat pozor. Envelův biometor hlásil, že je čas jít do školy. Zamumlal. Musím běžet. A vstal od stolu. Chvíli na to vyšel z domu. Norman sledoval, jak syn odchází. Potom se obrátil na Sally. Kdo ho to naučil? Sally od sojového masa ani nevzhlédla. Naučil co? Chodit do školy, odpověděl. Poslouchat svůj biometor. Nikdy jsme mu neříkali, že to má dělat. Sally měla plná ústa. Mlčela, dokud nepolklo. Potom prohlásila. Dělají to tak všichni. Způsob, jakým ta slova pronesla, ho přinutil zatnout svaly. Po zádech mu stékal pramínek potu. V prvním okamžiku měl chuť bouchnout do stolu. Udeřit do něj tou tvrdou ploškou, která se mu utvořila na dlani. Určitě by ho dokázal rozbít. Potom se ozval jeho biometor. Bezmyšlenkovitě se zvedl od stolu. Věděl, co má dělat. Vždycky věděl, co má udělat, když biometor zapípal. Vešel do garáže a nastoupil do mobilu. Připoutal se. Neuvědomoval si své počínání, dokud nezaregistroval, že jeho ruka vyťukala adresu Všeobecné nemocnice. Okamžitě příkaz zrušil, odepjal se pásy a vystoupil. Srdce mu bušilo příliš rychle. Biometor mu, aniž byl tázán, sdělil. Jdi do nemocnice. Budeš OK. Ruce se mu chvěly, ale přesto se mu podařilo na displeji napsat. Jsem OK. Potom se vrátil do domu. Sally uklízela kuchyň, jako pokaždé po snídani. Nezvedla hlavu. Sally, oslovili, chci si s tebou promluvit. Něco se mnou děje. Slyšela jsem signál, řekla. Je čas uklidit kuchyň. Podívej se na mě. Nepohlédla na něj. Ruce měla zaměstnané se škrabáváním zbytků sojového masa do vakuové výlevky. Podívej se na mě, zopakoval. Chytil je za ramena a otočili tváří k sobě. Bylo to snadné, měl sílu. Podívej se na moje čelo. Nepohlédla na něj. Obličej se jí skrabatil do pevných uzlíků a vrásek. Zrudla a rozplakala se. Slzela a slzela a nohy jí vypověděly službu. Když ji pustil, sesula se na podlahu, stočila se do klubíčka a naříkala. Biometory moudře konejšil. Budeš OK. Budeš OK. Ale ona to neviděla. Plakala, jako by něco vyděsilo. Normanovi se udělalo špatně od žaludku. Obezřetnost však zvítězila. Opustil ženu a vypravil se do garáže. Nastoupil do mobilu a vložil adresu jen několik bloků odsud. Mobil hladce vyjel z garáže a zařadil se do naprosto plynulého provozu vozidel. Zaparkoval na místě, které mu bylo zadáno. Norman však nevystoupil. Hověl si na sedadle a pozoroval svůj dům. Netrvalo dlouho a před domem zastavila sanitka. Vyhrnuli se z ní muži v bílých pláštích. Po chvíli vynesli Sally na nosítkách. Opatrně ji naložili do vozu a odjeli pryč. Jelikož nepřišel na nic lepšího, naťukal do počítače adresu Národní knihovny a vydal se do práce.
Jeho opatrné já si uvědomovalo, že mu nezbývá mnoho času. Věděl, všichni věděli, že Biomitor je jeho přítelem. Rovněž však věděl, že ho jeho Biomitor brzy zradí. Vzpoura genů byla příliš rozsáhlá. Takové tajemství nebylo možno udržet dlouho. A přesto stále neměl představu, co se mu vlastně přihodilo. Chtěl využít zbývajícího času k tomu, aby to zjistil. Bude-li mu přát štěstí. Knihovna byla tím nejlepším místem, kde mohl zahájit pátrání. Ale když přistoupil ke stolu s počítačem, podobným tomu, jaký viděl v přední kanceláři doktora Bretta, nevěděl, co si má počít. Nikdy předtím neprováděl žádný výzkum. Neznal nikoho, kdo by se něčím takovým zabýval. Jeho úkolem bylo třídit knihy a krmit jimi databanku. Dokonce ani nevěděl, co hledá. Potom dostal nápad. Nalogoval se přes terminál do databanky a nastavil jej na automatické prohledávání. Pak napsal svůj dotaz. Použil přitom kód osobní informace, který měl jeho dotazu i odpovědi zabránit, aby se dostali do sítě knihovny a obtěžovali ředitele. Zeptal se. Mám kopyta, ocas, bílé chlupy a roh uprostřed čela. Co jsem? Po krátké odmlce se po obrazovce rozběhla čísla, jež Normanovi sdělovala, že odpověď pochází z Encyklopedie Americana z roku 1976. Byla přes 100 let stará, ale v knihovně patřila k novějším. Lidé se už dlouho nezabývali vydáváním encyklopedí. Potom se na displeji ukázalo. Odpověď, cyklus. Jednorožec, cyklus. Následující data, cyklus. Jeho neklid náhle vzrostl. V ústech cítil kyselou pachuť. Prohlížel si zprávu. Jednorožec je bájné zvíře, obvykle zobrazované jako velký kůň s jedním rohem na čele. Cyklus. Do očí mu stékal pot. Zamrkal, aby zase prohlédl. A mezi tím mu uniklo několik řádků. Představuje neposkvrněnou čistotu, ačkoliv se divoce brání, když se dostane do kouta. Může být zkrocen dotekem Panny. Podle některých pramenů je jednorožec spojován s Panou Marí, podle jiných představuje Krista Spasitele, cyklus. Potom se k jeho údivu na obrazovce objevil obrázek jednorožce. Zvíře se vzpínalo na silných zadních končetinách, srst mělo čistou jako hvězdy a oči mu zářily. Hříva mu vlála jako vítr. Dlouhý bílý roh byl mocný jako slunce. Při pohledu na něj se Normanův neklid vytratil a namísto něj nastoupila radost. Jednorožec byl překrásný. Byl prostě nádherný. On bude také krásný. Nechal obrázek na počítači velmi dlouho. Díval se na něj a kochal se jim. Ale potom pocit štěstí trošku opadl a obrazovka potemněla. Začal přemýšlet. Měl dojem, že přemýšlí poprvé v životě. Jeho myšlenky byly jasné, účelné a rychlé. Pochopil, že se ocitl v nebezpečí. Hrozba přicházela od jeho Biomitoru. Byl pro něj riskantní. Jednalo se pouze o drobnost, metasenzor, který monitoroval jeho tělo. Pátral po známkách nemoci, ale který byl napojen na obrovské počítače ve všeobecné nemocnici. Když jeho metabolismus překročí normami stanovené parametry, bezpečí a zdraví, povolá muže v bílých pláštích. Poprvé v životě ho přepadla zvědavost, jak to s ním vlastně je. Cítil, že o něm potřebuje vědět víc. Bez váhání naťukal dotaz a opět přitom použil osobní kód. Zeptal se. Původ Biomitoru. Počítač hbitě prozkoumal příslušné oblasti a vydal hlášení. Celosvětové ohrožení, kriminalita, šílenství ve 20. století prokázalo, že lidstvo schopno sebezničení příčinou strachu. Opakuj, strach. Výzkum potvrdil, lidé bez strachu nejsou násilní, jsou příčetní. Cyklus. Policie, výchova, mírové smlouvy. Neadekvátní pro ovládnutí strachu lidských jedinců, ale příčetní ličtí jedinci nejsou náchylní k násilí. Policie, zbraně nepotřebné, když jedinci bez strachu. Cyklus. Náprava. Cyklus. Biomitor Medicomputer Network. Zahájen pro
cyklus. U všech jedinců monitorovány fyziologické příznaky emocí stresu, chorob, ovlivněny podmíněné reflexy, odpovědné za ovládání chování strachu. Křížový odkaz, Pavlov, chování, modifikace, podvědomí, hypnóza. Cyklus. Úspěch programu Biomitor prokazuje strach neexistuje, když ovládání pořádek. Pojednou zelená písmena z monitoru zmizela a na jejich místě vyskočila červená. Data zrušit, opakuj, zrušit, cyklus. Klasifikace utajení nepřístupné bez povolení ředitele Národní knihovny. Schválení souboru před znovu zahájením referenčního programu. Cyklus. Norman zamračeně stáhl obočí kolem rohu. Nebyl si jistý, co se přihodilo. Možná náhodně narazil na informaci, která byla vždy nepřístupná. Samočinně aktivovala hlášku a spustila vymazání souboru. Nebo se snad ředitelovi teprve teď podařilo proniknout osobním kódem a zjistit, co Norman provedl. Pokud bylo přerušení automatické, byl stále v bezpečí. Jestli ale ředitel osobně kontroloval jeho činnost, nezbývalo mu mnoho času. Musel na to přijít. Opustil pracovní stůl a vydal se do ředitelovy kanceláře. Ředitel se velmi podobal doktoru Brettovi. Norman věřil, že by ho mohl srazit jediným úderem tvrdého chodidla. Věděl, co má dělat. Řekl řediteli. Ano, Normane, opáčil nadřízený. Jeho hlas byl vřelý a moudrý, jako hlas doktora Bretta. Norman mu nedůvěřoval. Jsi OK? Chceš jít domů? Jsem v pořádku. Chtěl bych si vzít nějaké knihy. Vzít nějaké knihy? Zeptal se ředitel. Co tím myslíš? Chci si vypůjčit knihy. Chci si je vzít s sebou domů. No dobře, prohlásil ředitel. Vezmi si je. Pro zbytek dne si udělej volno. Potřebuješ si odpočinout. Děkuji, přikývl Norman. Byl opatrný. Teď měl, co potřeboval. Bylo mu jasné, že ho ředitel pozoruje. Věděl, že ředitel odhalil jeho kód a vnikl do osobního programu. Uvědomoval si, že ředitel odeslal informace do všeobecné nemocnice a na oplátku mu bylo sděleno, že on, Norman, je nebezpečný. Nikdo nesměl vynášet knihy z Národní knihovny. Bylo zakázáno si je půjčovat. Bez výjimky. Dokonce ani ředitel nesměl toto pravidlo obejít, aniž by k tomu obdržel nouzový program pro případ ohrožení. Norman už nebyl v bezpečí, ale nespěchal. Nechtěl, aby si všeobecná nemocnice myslela, že se bojí. Muži v bílých pláštích by ho honili rychleji, kdyby tušili, že z nich má strach. Kráčel klidně, jako by všude vládlo naprosté bezpečí, naprosté zdraví, k policím, na nichž byly knihy uskládněny poté, co je zaměstnanci vytřídili a uložili do počítače jejich obsluhy. Nepokoušel se hledat systematicky či důkladně. Jeho čas byl vzácný. Sebral pouze knihy, které mohl odnést, jenom knihy, o nich si byl jistý, že je chce. Vzal masku, bájného jednorožce a mesiáše. Rejstřík pohádek, mýtů a legend. Tajemství pohanů. Larousovu encyklopedii mytologie. Masky boží a knihu bájných bytostí. Bude je potřebovat, až bude jeho transformace dokonána. Dozví se z nich, co si má počít. Nesnažil se najít další. Vyšel z Národní knihovny a tiskl knihy k širokým plecím jako podklad. Jeho opatrné já očekávalo potíže s mobilem, ale k žádným nedošlo. Odvezl jej domů přesně tak, jako obvykle. Vstoupil do domu a zjistil, že Sally z nemocnice nepřivezli.
Anuel se také nevrátil domů. Nepředpokládal, že je ještě někdy uvidí. Byl sám. Svlékl si šaty, protože věděl, že jednorožci nenosí oblečení. Potom se usadil v obývacím pokoji a pustil se do čtení. Knihy mu nedávaly žádný smysl. Znal většinu slov, ale nerozuměl, co vyjadřují. Zprvu pocitoval zklamání sám ze sebe. Obával se, že z něj nebude moc dobrý jednorožec. Ovšem pak si uvědomil, jak tomu doopravdy je. Nechápal ty knihy, protože na ně zatím nebyl připravený. Proměna ještě neskončila. Až bude úplná, porozumí knihám, bude je schopen dočíst. Radostně pohodil ramenem. Potom, protože se choval předvídavě, strávil zbytek dne tím, že se učil z první knihy nazpaměť všechno, co mohl. Vtloukal si do hlavy věty z knihy Bájných bytostí. Chtěl se zabezpečit pro případ, že by se knihy poškodily nebo o ně přišel. Snesl se soumrak a nastala tma a on si stále opakoval. Nebyl unavený. Roh mu dodával sílu. Ale potom zaslechl slabé bzučení. Bylo jemné a uklidňující a on nebyl schopen odhadnout, jak dlouho už trvá. Vycházelo z jeho biomitoru. Našlo si v jeho nitru místečko, které poslouchal. Položil se tedy na pohovku a usnul. Nespal ale tak jako jindy. Jeho spánek nebyl klidný a nerušený. Cosi se v něm bránilo, odolávalo konejšivému zvuku biomitoru. Měl divoké sny. Dmuly se v něm silné emoce a jednou z nich byl nepokoj. Nepokoj byl tak intenzivní, že se muselo jednat o strach. Přiměl se otevřít oči. V obýváku všechna světla svítila a kolem stály čtyři muži v bílých pláštích. Každý z nich držel v ruce hypnopistole. Všechny hypnopistole mířily na něj. Nebojte se, promluvil jeden z těch mužů. Neublížíme vám. Budete v pořádku. Všechno bude v pořádku. Norman mu nevěřil. Viděl, že ti lidé drží zbraně pevně. Všiml si, že se ho bojí. Měli z něj strach. Převalil se na gauči a vyskočil. Nohy měl nesmírně silné. Skokem se přenesl přes hlavy těch mužů. Když letěl nad nimi, jednoho z nich kopl. Na jeho čele se objevila krev. Padl k zemi a nehýbal se. Nejblíže stojící muž stiskl hypnopistoli první. Norman však zablokoval proud spreje tvrdou, hladkou, plochou dlaně. Prsty se mu zbalily do kopita a on udeřil útočníka do hrudi. Muž klesl. Další dva se snažili utéct. Báli se ho. Utíkali ke dveřím. Norman po nich skočil a toho bližšího nabodl na roh. Muž odletěl, zachytil svého kolegu a oba narazili do dveří. Opět se nehýbali. Jeden z nich měl krev na celých zádech. Normanův biomitor rudě zářil. Jsi nemocný, jsi nemocný. Muž, kterého Norman propíchl, stále žil. Sýpal a lapal po dechu. Tvář měl synalou, ale přesto byl schopen naťukat do svého biomitoru vzkaz. Norman četl z pohybů prstů. Psal. Uzavřete dům. Držte ho v pasti. Použijte nervový plen. Norman k němu přistoupil. Proč, zeptal se. Proč se mě pokoušíte zabít? Muž na Normana pohlédl. Ocitl se příliš blízko smrti na to, aby se ještě bál. Jsi nebezpečný, vypravil za sebe. Potil se a z úst mu vytékala krev. Přinášíš smrt. Proč, chtěl vědět Norman. Co se mi stalo? Transmutace, zašeptal muž. Atavismus. Psychická retardace. V něco se měníš. V něco, co nikdy neexistovalo. Nikdy neexistovalo, nechápal Norman. Musel se skrývat. V podvědomí. Celou tu dobu. Nikdy si neexistoval. Lidé si tě vymysleli. Hodně dávno. Věřili v tebe, protože to potřebovali. Protože se báli. Zertu mu skanula další krev. Jak se to mohlo stát?
Jeho hlas byl velmi slabý. Nechali jsme strach usnout. Už není žádný strach. Žádné násilí. Jak se to mohlo stát? Pak přestal dýchat. Oči však nezavřel. Hleděl na věci, kterým nerozuměl. Norman zakoušel hlubokou bolest. Zabíjení se mu příčilo. Jednorožec není vraždící z šelma, ale neměl na vybranou. Zahnali ho do kouta. Jeho biomitor křičel. Jsi nemocný. Neměl v úmyslu nechat se znovu zahnat do kouta. Zvedl zápěstí a dotkl se biomitoru špičkou rohu. Odervál kusy kovu a na paži se mu rozlila jasně červená krev. Dále se neotáčel. Sebral z pohovky přehoz a použil ho jako vaku na své knihy. Potom zamířil ke dveřím a pokusil se opustit svůj dům. Dveře se neotevřely. Byly uzamčeny masivními ocelovými západkami, které nikdy dřív neviděl. Někdo je musel do domu zabudovat. Muži v bílých pláštích byli očividně připraveni na všechno. Nebyli však připraveni na jednorožce. Zaútočil na dveře rohem. Jeho roh byl tvrdý jako ocel, pevný jako magnacit. Byl tvrdý jako diamant. Dveře se rozletěly a on vyšel do noci. Spatřil, jak po silnici přijíždějí další sanitky. Blížili se k jeho domu ze všech stran. Nevěděl, kam má prchnout. Rozběhl se tedy přes ulici a vrazil do domu, který stál naproti. Stavení patřilo jeho příteli Bartovi. Uchýlil se k příteli v naději, že mu pomůže. Ale když Barto, jeho žena a dvě dcery Normana uviděli, v jejich tvářích se objevil strach. Dcery začaly ječet jako sirény. Barto a jeho manželka padly na podlahu a stočily se do klubíčka. Norman vykopl zadní vchod a vyběhl do spojovací uličky mezi řadami budov. Sledoval cestu několik mil. Poté, co vyprchala bolest z přítelova strachu, pocítil radost ze své síly a rychlosti. Byl silnější než muži v bílých pláštích, rychlejší než sanitky. A ničeho jiného se bát nemusel. Medy počítače ho nemohli honit. Teď, když už neměl biomitor, ho dokonce ani nedokázali najít. A neměli žádné zbraně, kterými by s ním bojovali, jen muže v bílých pláštích a sanitky. Byl poprvé v životě volný a mocný a rozjásaný. Rozednilo se a on vyšplhal na střechy domu. Připadal si tam v bezpečí. A když si potřeboval odpočinout, spal sám s tváří obrácenou k obloze. Strávil tak celé dny. Putoval po městě, četl své knihy a ukládal si je do paměti. Čekal, až bude jeho přerod úplný. Když potřeboval jídlo, vyloupil potraviny, ačkoliv jej trápil děs lidí, které přitom potkal. A jeho potřeba jídla se pozvolna měnila. Nakonec už nemusel chodit do obchodů s potravinami. Pobíhal v noci po parcích a uškubával trávu a květiny. Ržál a skotačil mezi stromy. A proměna postupovala. Hřívá ocas mu zhoustly a zbujněly. Tvář se mu prodloužila a zuby zesílily. Z chodidel se stala kopita a rohovinaté části dlaní se rozšířily. Po celém těle a údech se mu rozrostla bílá srst, zářivá jako měsíční svět. Na zadní straně kotníků a zápěstí vyrašily chumáčky delších lupů. Roh se protáhl, byl nyní dlouhý, hladký a dokonale špičatý. Rovněž jeho klouby se změnily a začínaly se ohýbat jinak. Nějakou dobu to pro něj bylo dost bolestivé, ale zakrátko si zvykl. Stával se z něj jednorožec. Zkrásnil. Chvílemi nenacházel ve svém srdci dost místa pro všechnu tu radost a štěstí, které mu přerod poskytoval. Přesto stále neopouštěl město, neopouštěl lidi, kteří se ho báli, ačkoliv v něm jejich strach obnažoval ostny osamělosti, jakou až dosud nezakusil. Na něco čekal, co si uvnitř ještě nebylo dokonale. Zprvu věřil, že prostě čeká na dokončení transformace. Postupně si však uvědomil, že jeho otálení je vlastně hledání. Byl sám a
a jednorožci nebyli pro samotu stvořeni, ne pro takovou samotu. Pátral ve městě, doufal, že najde lidi, kteří by byli jako on, lidi, kteří se mění. A konečně jedné noci se dostal na dohled obrovské vysoké budovy Všeobecné nemocnice. Přivedlo jej sem hledání. Jestliže existovali lidé, kteří mu byli podobní, třeba je záli muži v bílých pláštích. Třeba jsou vězněni na oddělení pohotovosti. Možná bezmocně leží a medy počítače je zkoumají a chystají se je zlikvidovat. Nozdry se mu při tom pomyšlení hněvivě rozšířily. Zahrabal přední nohou. Věděl, co musí udělat. Uložil vak s knihami na bezpečné místo. Potom sklonil hlavu a rozběhl se po ulici, aby zaútočil na Všeobecnou nemocnici. Prorazil rohem hlavní vchod a jeho kopita zadunila chodbami. Lidé s hrůzou prchali na všechny strany. Muži i ženy se chápali hypopistolí a pokoušeli se na něj vypálit. Ale on je svým silným rohem strhával k zemi. Řádil, ale snažil se přitom nalézt pohotovostní oddělení. Všeobecná lékařská nemocnice měla vnitřní uspořádání podobné jako lékařská budova a národní knihovna. Bez potíží se mu podařilo najít cestu. Zanedlouho se ocitl mezi mnoha pokoji na pohotovosti. Rozkopával dveře a nahlížel do místností. Prohledával pokoj po pokoji. Byly plné pacientů. Na oddělení pohotovosti bylo rušno. Netušil, že je tolik nemocných a nebezpečných lidí. Ale žádný z nich nepatřil k těm, po nichž pátral. Neměnili se. Umírali na fyzické či duševní nemoci. Jestli se muži v bílých pláštích někdy přivezli lidi, jako byl on, už je zabili. Srdce se mu naplnilo rudým vztekem. Dál se řítil dlouhými chodbami. Z nenadání přiběhl do obrovské haly, kde žili mediopočítače. Stáli tu před ním v řadách a zástupech. Jejich obrazovky na něj zle zářily a jejich hlasy křičely. Zaslechl několik z nich volat unizóno. Absolutní ohrožení, stav nejvyšší nouze, kontrola obzduší, aktivovat všechen nervový plen. Všechna podlaží napustit plynem. Pokoušeli se ho zabít. Chtěli zabít všechny lidi v nemocnici. Medy počítače byly vyrobeny z magnacitu a z plazmína. Měly nehořlavé obvody. Ale nebyly odolné proti síle jednorožcova rohu. Jakmile jej napadl, začaly hořet bílým plamenem, jasným a žhavým jako slunce. Slyšel syčící plyn. Zhluboka se nadechl a utíkal. Plyn syčel na všech chodbách v nemocnici. Pacienti umírali. Muži a ženy v bílých pláštích umírali. Norman si začínal myslet, že se nedostane z nemocnice ven dřív, než se bude muset nadechnout. O chvilku později se od požáru medy počítačů vznítil plyn. Rozhořel se. Nádrže s kyslíkem vybuchovaly. Ošetřovny plné léků pohltily plameny. Protipožární systém nezvládl silný žár hořícího magnacitu a plazmína. Pak explodovaly bomby s nervovým plynem takovou intenzitou, že se roztříštily stěny a podlahy. Norman vyletěl ze dveří jako blesk a cválal po silnici. Všeobecná nemocnice se za ním proměnila v peklo. Zhluboka vdechoval svěží noční vzduch a zastavil se teprve na vzdáleném konci ulice, aby vytřásl z hřívy jiskry. Pak se otočil a sledoval požár nemocnice. Nejprve stál na silnici sám. Lidé, kteří bydleli poblíž, se neodvážili na oheň podívat. Báli se ho. Nepokusili se pomoci lidem, kteří plamenům unikli. Ale potom uviděl mezi domy přicházet mladou dívku. Vyšla na ulici, aby si požár prohlédla. Norman k ní přiklusal. Vzepjal se před ní. Neutekla. Na čele měla bouly připomínající pučící roh nebo zárodek parůšku. Na rtech se jí chvěl úsměv, jako kdyby hleděla na něco krásného. A v jejich očích nebyl vůbec žádný strach.